co tady vypadá? Ta tráva vypadá úplně extrémně pohodlně. Co to jako je? V té bych se mohl celý úplně vykoupat. Je, čau horníku, čau oveska si. Nazdar, to prav fakt nádherně tady. Čau bouchale, podívej se, co mám. Viděl jsi to nádherný hovinko? Fuj, to vypadá fakt hodně realisticky. O horníku, ty se spokadili v realitě. No jasně, a ještě víc než v Bobloxu. Fuj, to vidět fakt nepotřebuju. Každopádně dneska hrajeme realistický stavy, abys přežil. Takže musíme stavět ty nejvíc realistický věci a ten můj stín. Koukně na ten můj stín, oveska si! Já mám taky stín a ten můj je trošku štíhlejší než ten tvůj. No, to teda není a ta voda vypadá taky hrozně hustě. Já budu mít tu nejlepší realistickou stavbu jako z pravýho světa. Ne, to já si postavím něco krásného. Já přemýšlím, co je tak realistický. Co budete vůbec stavět, aby to bylo jako by co nejvíc reálný? Asi doly. Doly, OK. Tak já budu stavět asi prostě dům. Jako se staví dům v realitě, tak já ho postavím v Minecraftu ze dřeva, protože ze dřeva bývá většina domů. Jo, to je pravda. No ale aby ten tvůj dům vypadal vůbec aspoň pěkně. Bude vypadat úplně strašně jako v reálu. A teď to vypadá strašně hustě ty prchínka. Vidíte ty detaily? Jo, vidím, ukáž. To mohu dát aspoň třeba břízované. Jako to bych mohl, ale to vypadá podle tebe líp. No vypadá docela líp, jo, tak já použiju ty břízový. Vypadá jako parkety, to je mega, že jo, horníku. Jo, to je hustý, jak to možné, že to je tak realistický. To fakt takhle vypadá reálně. No, v realitě jo, tam ty nechodíš. A to je fakt dobrý, já bych si to slíznul. Já si to asi sním nějaký jídlo, to je fakt jakože ňam. Ňam. Ty žereš ze dřeva ten nechutný horníka, co tady stavíš ty? Co to je za blok? Já to ani nepoznám, jak je to realistický. A to je Minecraft, to bude Minecraft, tam budou jezdit ty vozíky, to uvidíš, ten bude realistický. Tohle je jako stone? No jasně, jako normálně to poznáš, ne jako stone, ale je fakt hodně realistický. Jo, je fakt hrozně realistický, já jsem to skoro nepoznal. Tak to je mega, no nic, udělám to asi z toho birch dřeva, nějak takhle. A oveska si ty zvolil, co to je, to je červená barva, to je červený písek, nebo co to je? Ne, to je červený beton. A OK, ty to máš z betonu, jo, tak to je hustý. No nic, asi takhle udělám ten základ nějak takhle. Počkej, si udělám před tím barákem třeba nějakou zahrádku, protože to v realitě tak bývá. O, zahrádka. A budeš tam mít plesnivé květiny nebo co? Nebudu tam mít realistický květiny, ale v realitě, když zalívám květiny, tak hned uschnou, takže budou možná uschlí, no. A co to je zahrádka? Když je zalíváš spritem, tak se nediv. A proč bych zalíval květiny spritem? Co to je za blbost? No to ty děláš, já jsem mi říkal, ať používáš vodu. Ne, nezalívám je spritem, já je zalívám takovou jednou hadicí, co mám na těle, no to je jedno. O můj bože, to je ještě horší. Horinku, ty zalíváš nějaký kytky? O hadicí na těle, čím to zalíváš? To je jedno, o tom nechci mluvit, ale občas to prostě používám místo záchodu kytku. No tak jo, to je asi, to myslíš asi to, ne? Pupík. Pupíkem, jo, jasně, pupíkem. O můj bože, to dřevo vypadá hrozně hustě. Už se těším, až tam dám nějaký koberce, ty podle mě taky vypadá strašně realisticky. Jo, já ti když tak ukážu trik na koberce, jestli ho nevíš. No, tak to pak budu chtít vidět. Ty stíny se mi hrozně líbí a hlavně to slunce, to je kulatý, to je slunce v Minecraftu kulatý a ne čtveratý. Kulaté slunce vypadá mnohem líp než to normální. Jako jo, vypadá to úplně jako když jdeš ven se kouknout z okna, ale to mě hrozně pálí oči, já jsem zvyklý se koukat jenom do počítače. Vy vidíte slunce? Ty horníku, slunce vůbec nevidíš, že? Ty jsi pořád jenom v dole. No já vidím takový černý něco. Jako uhlí? No já vidím uhlí všude skoro a to je jedno. Jako jo, to je docela zajímavý, co stavíš, oveska si, to je maják? Jo, to je maják, protože voda bude vypadat pro mě hodně dobře. To určitě bude, voda bude podle mě vypadat extrémně dobře, abych tady mohl dát třeba něco ještě z písku, protože podle mě písek bude vypadat taky hodně hustě. Ukaž, jak vypadá písek, a fuj, co to je, jak vypadá. Pojďte se na to podívat, to vypadá strašně divně, on jenom na vrchu, co to je? Počkej, hnedka se jdu podívat. Jako to je sandstone, ale ten písek vypadá fakt jako, vypadá jako hodně pohodlně, ale moc se mi nelíbí. Já dám ho sem radši. Písek to je pískovitý, ne? Jako je takový pískovitý, ale nevím, vypadá to zvláštně. Ukáž, se, to je divný. Ale hrozně pohodlně se po něm chodí, že? Jak je nahřátý od toho sluníčka? Jo, to je takový příjemný, mě to pěkně nožičky takhle, jo, to je příjemný. A i ta vlna vypadá strašně divně, vidíš to horníku, jak tam jsou ty tečky. To lehte, ty bavlnky. Jo, to je docela pohodlný, abych se na to možná i zkusil lehnout. To škodí takový věci. Ležet na vlně škodí, a proč? No, tam jsou různý bakterie, se podívej, potom furt chodíš těma svýma smradovýma nohama.
nohama. Já nemám smradlavý nohy, ať mě neuráží ve skase. Jo, horníku, klidni se, kde jsi? A co, já snad nemám pravdu? Ne, nemáš, jsem u sebe doma. Tak se pojď na něco podívat. Ta voda? Wow, ta voda byla hustá. A tady ty prkínka taky vypadají hustě, co je to vůbec za prkínka? Jak vypadá tady tohle? Ten koberec, jako vypadá to docela dobře, ale já se koukám, vypadá normální karpet. Tak to porovnuje tady s tímhle, to vypadá hůř, ne? Jako, podle mě ten normální karpet vypadá líp, ten bílej, ten má detaily, ten žlutej, tam žádný detaily nevidím, ale vidíš tady na tom bílém ty tečky, ne? No jako jo, vypadá trošku ale jak špinavý, kdyby byl, kdyby jsi tam prostě prach na tom měl. A jako to, jo, to je pravda, jsou tady barevný ty karpety, třeba magentový, jak vypadá magentový? OK, já použiju ten magentový, tam jsou ty tečky, ten můj koberec je lepšího veska si než ten tvůj. No, ale ten můj je hodně promyšlený. Já použiju bílej koberec a musím si sem dát vlastně i světla. O, z čeho bych udělal světla? Z glowstoneu? Ne, asi z torček. Torčivo podle mě pár hrozně krutě, jak jsou reální. Tak dám sem torčku. Wow, jak to jde to světlo, to je mega, to úplně poruší ten stín. Vy jste taky krutý, tvoje máma. A jak jako moje máma krutá? Moje máma je v realitě krutá, když ty jsi říkal, že je ty. No právě, ona je taková krutá. To je ale pochvala, já si myslím, když o někom řekne, že je krutý, tak to znamená, že je dobrý a že je cool. Fakt, ty máš rád moji mámu, horníku? No jasně, já si chodím na kafe, možná bej rande. A ty jdeš na rande s mojí mámou? No jasně, teď ona je dobrá. Horníku, já vím, že tohle je realistický stav, abys přežil, nemusíš mluvit o tom, co děláš v realitě s mojí mámou. O co? Já o tom nemluvím, už jsem ticho radši. No radši bys měl být ticho, můj bože, já nechci, aby horníčel s mojí mámou na rande o veskase. No, tak mu řekni, že ti to vadí. Horníku, mě to vadí, že s ní chceš jít na rande. Co? Tak budeš mi novýho tátu. Ne, to nechci, fuj! Tak uvidíme, co to vyjde. Doufám, že ne, už teď dodělám poslední koberce, dám si ještě sem všude takhle. Ty koberce jsou překrásný, horníku, pojď se ke mně podívat na návštěvu, na ten koberec tady, jako, i když máš špinavý nohy, tak tě sem nechám jít, protože to tak krásný, že to ani tvé hnusný nohy nezašpiní. Tak jo, hned jsem tam, ty prase. Já si sem dám všude takhle torčky, tak, a co tady můžu dělat dál? Tohle, ty pa úplně krutě tenhle blok. O můj bože, tohle Crimsonový dřevo. Vidíš, jak se tam rozplývá ta červená barva do té černé? A co tam děláš? To je příjemný. Oveska si nechce se tě na záchod. Můj bože, to je nechutné. Proč tam vůbec ještě máš ho vyhoď? Horinku, já tě celou dobu vidím. Ty se na mě díváš přitom, když to dělám. Jako, víš, se ti tam dám záchod. Je pravda, že to realistický barák a chybí tam záchod, což je špatný, protože v realitě záchod se používá. Tak a dáme tam záchod. A proč ty máš tu hnědou čáru? To je nějaký umění. To teda je a smrdí, fuj, ty seš fakt prase. No to jsi udělal ty! No jasně, bla bla bla. Každopádně mě zajímá, jaký monstrum bude jakoby reálný, protože já vůbec nevím, jaký můžou přijít realistický monstra. Třeba ovce nebo prase, to je docela reálné, ne? Jako docela jo, ale nevím, jestli jsou zlí. A ty skla vypadají úplně hustě, vidíte to sklo, ani není vidět, že tady prostě je. Horníku, projdi tady touhletou dírou ve zdi. Počkej, furt to travuješ a makám. Tady vůbec nic není v té zdi, fakt, nebo oveska si zkus to. Tady jsou prostě díry ve zdi, kterýma můžete projít. Já se rozběhnu, počkej. Pojď. No, nejde to přijde tam sklo, to sklo vůbec není vidět, oveska si projdi teď ven. Já vím, že jsi tady dal to sklo, já nejsem blbý jak horník, jak to, že má tak malé IQ. Cože? Noob jeden. Ale víš, to sklo vůbec není vidět, to je jako v realitě, že je úplně průhledný, to je hustý. Jako jde skoro minimálně vidět, no. No, jako prakticky vůbec, a co dalšího bys tam mohl použít, nějaký realistický, protože ty realistický bloky vypadají hrozně hezky. Jako jsem rád, že hrám tohle, to přece cítím trošku, jako bych byl venku. Jo, tak tam musí ale dlouho, nebo tak nevíš, jak to vypadá, ne? To je smutný. Co je smutný? Viděl jsem videa na YouTube, jak to vypadá venku. Nemusím tam chodit. No, to je pravda, já jsem taky dlouho nebyl venku. Já si udělám takhle stromovej barák. O můj bože, to je hustý, ty stromy vypadají překrásně. Tak, uděláme tady tu střechu. Oveska si, že vypadají ty listy hustě, jak tam jsou ty kvítka vykvetlí. No, počkej, seš tam na tyhle listy. Ukáž, jak budou vypadat. Počkej, dívej se, buď tady tohle, nebo tady tohle. Jak to vypadá? Tady to nejpá moc realistické, ale to vypadá docela dobře. Tyhle ty listy jsou podle mě mnohem realističtější, jak tam je ta žlutá květinka, ne? A to je džungle. Nebude tam nějaký pavouk v tom? Já se bojím pavouku. No právě. No snad ne, horníku, když nebudu mít doma pavouka, přijdeš mi ho zabít. No já se s ním přijdu pomazlit. A ty se mazlíš s pavoukama, to je nechutný. A jak nechutný, oni jsou miláci.
tvoji miláčci jsou pavouci. No jasně, já je chovám. O můj bože, to je fakt divný. Každopádně já si musím dát nějaký realistický vybavení, protože co máš třeba tak v baráku, když tam přijdeš, tak tam je určitě kuchyň, že jo? Jako každý má doma kuchyň. Já tady mám koleje. A jako to máš doma ty, ale to podle mě nemá většina lidí. A potom tady mám šváby, a pavouky, a pavučiny, hovinka a to je všechno. Ta lednička! O můj bože, tam je vidět, jak je ušpiněná, tak tohle je hrozně hustý. Fuha. Já si do té ledničky dám nějaký jídlo, ale nevím vůbec, jaký bych si měl tam dát. V realitě jim pořád jenom zeleninu a maso, takže si tam dám zeleninu a maso. Jo. Nám nemusíš lhát, neboj. Co jako podle tebe jim v realitě? Nebo já vím co, již a chodím se k tobě někdy najíst dorty, kafe, co nejvíc tučné jídla, tuk samotný, to taky. Já nejím samotný tuk, dám si tam burgery, OK? To jim v realitě. Jo, to jíš a pořád, protože jsi tak tučný. No, nech toho, nesměj se mi. Proč tam máš pořád tu čáru od horníka? Nevím, líbí se mi to tady. Oh, ty stoly, pojďte se podívat, vypadají ty stoly. To je hrozně husí, to vypadá jako kůra na stromě. Wow. Jako tohle se ti líbí, jo? Ta hnědá obrovská pachnoucí věc před celý tvůj barák. Ne, to ne, tenhle stůl se mi líbí, jak vypadá. Ukáž, ten je pěkný. To vypadá, jako kdyby to bylo úplně udělaný z kůry, že? To je úplně reálný. Když na to hodíš ještě počítač, tak to možná bude i lepší. Já tam určitě dám počítač, protože v realitě bych bez počítače nevydržel. Vzhledem k tomu, že tohle je reálný, tak ho tam musím mít. Dívej na to, to je dobrota. O, ty dortíky tady nehorníku, ty teď chci mít, hej, nesežer mi. On mě sežral. Co jsem se tam dal já, pojď se pojď ke mně. Jo, jdu se už podívat, počkej, dám jsem ještě tady tenhle počítač a monitor a běžím k tobě, tak mám to. Co jsi tady vůbec postavil, ukáž. Tady máme takhle doly. Proč je tady tolik švábů? Proč to tady mám, no, vadí ti to. Jako já se jich docela bojím. Pojď na projížku, buď v klidu. Tak já se jdu projet, hoď mi vozík. Tak já tě hodím, no. O můj bože, co děláš, roztlač mě. Roztlačit, co takový luxus, jo, tak pojď. Uhu! Jo, to je hrozně dlouhá jízda, to je jako horská dráha. A teď už to končí. No a teď tě tady zavřu a už se nevrátíš. Já chci jít ven, pust mě. Co ne, já chci ven, já ti to tady nemůžu ničit, to je zakázaný. No právě. Ne, já neprojdu. Počkej tam na takovýho realistického pavoučka. Pavouka, ne. Pomoc! Oveska si pojď se podívat. Co tam máte? O mě jsem zavřel, tady jsou pavouci! O mě jsem zavřel, tady jsou pavouci, já se jich bojím! Pomoc! Pomoc! Tady jsou šváby. Co vám to vadí? Co jsi postavil vůbec ty oveska si? Tam jako budeš bydlet horníku já? No maják, sleduj. A když sem dáš tu vodu, ta by vypadá strašně hustě. No dolů budu dávat tu vodu, ještě musím dodělat tady ten hořejšek. Ty mák je fakt krutý, ale chybí ti tady interiér. No, to ještě taky bude muset být, no. To je fakt povedený, máš dokonce i dalekohled, abys mohl sledovat Miu, nebo? No Miu taky. To dřevo vypadá fakt hustě, tady tohle zvolo z hezky, to se mi fakt strašně líbí, tady to hnědý. Tady ten maják je podle mě nádherný. Jako vypadá fakt dobře, jak se tam odráží ten stín, to vypadá hrozně cool. Tak tady už budu začnu dávat tu vodu, ale. Ukáž, to voda, to bude strašně hezká. Tady si dáme jenom příchodovou cestu z toho zlata. Ta voda bude podle mě hrozně hustá, ona bude podle mě taková, že by se si do ní klidně hned ponořila a vypilí. Myslíš, tak počkej. Ukáž, ty to budeš dělat takhle hluboký, o tolik vody. O můj bože, tady pás skvěle, že jo, jak se vlní. Jo, vypadá to fakt dobře. Klidně by se v ní zaplavala, to by se musel okoupat. Já se v ní plavu a celý jsem se umyl, teď jsem vlchej. Což má bakterie v sobě. To není čistá voda. No nevím, s kam mi ji dovezli. No nic, já jdu dodělat tu střechu, tak uděláme tady všude listy, tohle bude takovej realistický stromovej dům, v nějakém takovém baráku bydlí Rilly. Jo, ale Rilly bydlí napřímo stromě, tohle je barákostrom spíš. A tohle ještě ale mnohem lepší přece, protože jakoby je to realistický Rilly, barák je trapnej normální. Nebude tam pršet přes ty listy? To asi bude, udělám když jak ještě jinačí střechu. Každopádně ty listy by měly jakoby nasávat vodu, ne? Funguje to tak v realitě, ne? No jo, ale oni nasadou trošku a potom to bude padat dolů na tebe, a budeš mít celý mokrý počítač hlavně. No to potom bych musel možná i hrabat listí a to dělat nechci. A jo, bude ti to hlavně padat to listí do baráku, no. No, tak to máš pravdu, na to si dám bacha. Takhle by si moc daleko nepochodil. Zatím jako ten barák je pěkný, ale není moc promyšlený.
To je hnusný, fuj, proč tady máš listy? To jsou realistický listy, ty nevidíš, jak to má ty květinky na sobě? No jsou realistický, to jo, jsou pěkný, to jo, ale jak fungují teď bude ty z voda? Já to pak ještě dodělám, máte pravdu, že není moc realistický mít z listů střechu, protože protíkají. Co tady děláš ty, proč tady máš ty mříže? No, já tam držím vězně. Jako kida? No, kitaj taky bude, ale teďka ne, až potom. Já myslím, že kid je tvůj kamarád. No, bejvávalo. On už není tvůj kamarád, co ti udělal? On mi vzal záchod, já nemám kde kakat. No, tak to je nechutný. Počet, já se dám brik, já udělám z briku tu střechu, to vypadá taky hrozně hustě ty briky. To je tak z milionu malých cihliček, úplně jako v reálu. Ukáž, a jo, to právě fakt jak barák. Že, jak jsou tam ty malý cihličky? To musí trvat strašně dlouho postavit tenhle jeden blok, když je tam tak hodně malých cihliček. Se to mohlo dát spíš naopak, první tady tyhle cihly, až potom ty stromy, nebo toto listí teda. Jako to jsem mohl, no, ale bohužel jsem to udělal špatně, a to nevadí, tak to bude hustý a můj barák vydrží nejvíc. No to ne. Vím, ti ho odfouknou. To není vtipný obezka, když ty tam ještě nemáš ani vybavení a v pravém majáku je vybavení. Je tam zdroj elektřiny a tak, ty to tam vůbec nemáš, ty to nemáš vůbec realistický, ty nevyhraješ. To až teďka tady přibude. Ok, tak, teď to musíme hezky všechno vystavit. Horní tam má asi úplně všechno, co je i v realitě v dolech. Protože v dolech snad vůbec nic není, ne? Co? Počkej, víš, proč tady mám tady ty ceny? To s tím kidem to byl takový vtípek. Tak proč to tam máš? No, protože tady je můj poklad budoucí. Poklad jako plný diamantů. No jasně, já ho tady strážím. O můj bože, oveska si on tam má nějaký poklad. Ukradneme mu ho, ne? Potom jak umře, tak mu ho vezmem. Já ho tady ještě nemám, cože ukradnete? Jak umřeš, tak ti ho vezmem, ale to byl nějaký realistický poklad, takže tam budou asi pravý peníze, ne jako koruny, ne diamanty. No možná jo, ale ticho, ticho. To chci mít. Já už si stavím cestu nahoru do toho svého majáku. To je docela hustý, už mám dodělanou střechu, to vypadá docela fakt hezky, líbí se mi tady ty listy, to dřevo, to vypadá strašně reálně. A teď si udělám nějaký bazén, protože jako to by byla strašná škoda nemít bazén, když to vypadá takhle realisticky, to by byla hrozná škoda. A ten bazén udělám, o ty knihovny, jak vypadají ty knihovny, o můj bože. Knihovny si tam musím dát dovnitř, přebuď číst knížky, já v realitě taky hrozně čtu knížky, takže tady musím mít. Spíš tam jde nějaké videohry, nějakou poličku s nima. No mám tady daný jakoby počítač, to musí stačit. A dám si sem ještě televizi, protože tu mám i v realitě rád. Taky si sem hodím televizi. Jo, televize je potřeba, bez toho se nedá fungovat jako. Udělám si pořádně velkou. A dám si tam repráky ze stran, abych měl i dobrý zvuk kvalitní. Co to je televize? Horníku, ty neznáš televize? Ne, já fakt nevím, teďka se můžu vzpomenout zase. Na televizi tam se díváš třeba jakoby, nevím, na nějaký věci, co tě baví. Třeba na Blockmine videa. A mě nic nebaví, mě baví stavět. Stavět? A baví tě víc těžit nebo stavět? No, asi těžit, to je lepší. To dává smysl. Musím se podívat k vám, co jste postavili, už mám telku a ještě musím dělat nějaký kuchyňský koutek. Dám si tam určitě tady tohle, kde si budu umývat ruce. Pak si tam dám tady tohle, nějaký přihrádky. Musí být jako v realitě, prostě co nejvíc reálný. Kuchyňský koutek bude asi tady. Tak, kde nějaký přihrádky. A ještě jedna přihrádka a tady je strašně málo světla, musím dát další torčky. Nebo lampy, v realitě se vlastně svítí lampama, ale torčky jsou lepší, ty pají víc krutě. Jak vypadá glowstone, když ho tam dáš? To jsem se ještě nekoukal, to mě hodně zajímá, jak bude vypadat. Vezmu glowstone a on hrozně svítí. On strašně svítí, tak to je hustý, já si sem dám glowstoneový lampy. Že, já jsem se ho dal taky sem. On extrémně svítí, to je hustý, horníku, ty sem radši nechoď, nebo ti to vypálí oči. Já stejně nevidím, to mě to nevadí. Ty jsi slepej? No, já vidím tmavě. Počkej, ty jsi jako netopír, že chodíš podle zvuku? No, netopír, no jasně, já jsem netopír. Nejseš netopír, jsi horinko, můj bože. Aj, mám tady peníze, to mě jedno. Tak máš prachy a co? Počkej, pak se pojďte podívat ke mně, co jsem si dal na stůl, protože jako já jsem hrozně plný student, takže tady mám hrozně moc knížek a rozdělaný úkoly. A ještě si tam dám takhle tabule, kterou taky v realitě používám. A dělám na ní úkoly do školy. Jo, tady jsem zrovna něco počítal. Pojď se podívat na moji sbírku peněz. Sbírka peněz, cože? Jako tam jsou místo diamantů pravý peníze. Jak se chodí dovnitř? Jasně, to je větší hodnota. O můj bože, to jsou mince zlatý, to jsou zlaťáky. Jasně, to jsou zlaťáky z doby ještě bronzový a zlatý. Děláš si srandu, to je hrozně hustý a oveska si, jak to máš vybavení uvnitř? Jdeme se podívat záchod, no klasika. No jasně, pojď, už budu dělat druhé patro. Ty
dveře jsou hustý, jak jsou červený, takový čárkovaný, že? Jo, oni jsou cool, proto jsem je vybíral. A jak je tam ta díra, kterou vidíš skrz? Tady jako to není moc dobrý, to tě můžu pozorovat skrz tou díru, když budeš na záchodě. Ať si mě klidně pozoruj, mě to je jedno. No, to je to jedno, jo, tady ta voda vypadá taky hustě v té vaně. To bych se chtěl celý hned vykoupat, můžu použít tvoji vanu nebo záchod? Tak ale potom se když tak vyčistíš, jo. A proč ty máš mikroskop? Ty používáš mikroskop, ty nejseš Mia. Ale můžu používat mikroskop. A na co by ti byl jako? Aby mohl třeba videohry studovat podrobněji. Na mikroskopu. O můj bože, ti rozbil omylem sklo, promiň. Hej, jsme tady přišel ničit nábytek nebo co? To sklo prostě není vidět, já se to nemůžu. Máš asi předvídat, že tam bude sklo, ne? No, jak to mám asi vědět? No, já jdu radši k sobě, než teď něco zničím, jak je to realistický, tak jsem jako prase v porcelánu. To sedí. Já ale nejsem, no to je jedno. Jdu si udělat svůj vlastní bazén s vodou, protože ta voda se mi fakt hrozně líbí. Já si spíš říct tlusté prase v porcelánu, to by se dělo ještě víc. Já nejsem tlustej. Jsi ten nejtlustější. Ne, já jsem jenom dobře najezenej a tečka. Oveskas má pravdu. V čem má jako pravdu, že jsem tlustej? No jasně, viděl jsi někdy svůj stín. Viděl? Svůj stín vidím celou dobu, vypadá hezky. A tyhle ty dřevěný klady vypadají taky strašně hustě. To je jako úplně průřez stromem, tady jsou ty jednotlivý letokruhy. Sadíme, že víš, co jsou to letokruhy. A Oveska, si proč bych to jako neměl vědět, já na rozdíl tebe chodím do školy. Protože všechny vědomosti si asi investoval do tvého tuku. A proč mě urážíš? Hej, počkej, neděláš to asi, děláš to dobré, už jsem se lekl, že tady podvádíš. Já dělám bazén, neboj, tady jsou dvě vrstvy trávy. Jo, jo, už jsem myslel, že ale podvádíš, jakože jdeš za svoje hranice. Neboj, nejsem žádný podvodník jako ty. Já nepodvádím, ta voda je taky v mojí hranici. Já vím, ale myslím si, že někdy podváděl jsi. Ne, podváděl jsem, už mám nábytek uvnitř. Ty už máš nábytek, děláš si srandu. Tak jo, za chvilku budu mít. A ještě si udělám tady ledničku, abych mohl tady vařit. Každopádně já si tam musím udělat ještě nějaký zdroj energie, protože to není elektrická elektřina nikde. Elektrická elektřina, ty jsi fakt hloupý. No, elektrický prout, já jsem se spletl, to není vtipný. Ale je, ty nube, ty ani nevíš, jak se to něco jmenuje. Hej, proč je urážíš, horníko, to nechá. Uráží ho dál, mě to líbí. Jak se ti jako líbí, že mě uráží, to nemyslíš vážně. Tak já se dám hezky vodu. Tak ta voda je hrozně hustá, ten nejhezčí voda, co jsem kdy v životě viděl. To něco houká. Co? Já nic neslyším, horníku. Ty tam máš alarm, oh, můj bože. Tady mám proti krádeži. To se ti bude asi hodit, to je fakt jako v realitě. Ten glowstone pod vodou vypadá strašně hustě, jak se to odráží na té vodě, vidíš to? Jo, pořídil jsem ti tvůj počítač, na. To je topinkovač. Jo, to je toaster. Já jsem dostal toaster, můžu vám udělat toasty, jestli chcete, pojďte na návštěvu. Udělej. Proč nemáš dvojité dveře? Nepotřebuji, vlezu se jí do jednotných. Proč je tohle vizou pro místnosti? Proč tady není moc místa? Na tady máte toasty, každý máte 32, najeste se. A proč máš židli ke hrání, to jako budeš stát celou dobu. Tu si tam dám nějakou. O můj bože, tahle vypadá strašně hustě, vidíte, jak je realistická. Jak je tam vidět ta kůra, to se mi strašně líbí, to je takový kůrovej set. Počkej, prosedím. Jo, tak no a jsem si sedl už. O můj bože, fuj, vidíš tady tu tabuli, tady se učím matiku, to je úplně jako v realitě. A proč je tvoje kuchyň dvoubarevná, takhle to vůbec nesedí? No, protože je to moje kuchyň, takže může vypadat jak chce a ty do toho moc nekecej, jo? A kdo máš toaletní papír tomu záchodu? No já to dělám jako horník, že ho nepoužívám, nekecám, já ho dám sem, koukej, tady je, nahoře. Proč bys ho používal? Ty ho nepoužíváš? Ne, já už to tam mám zařezaný, to kdybys věděl. O můj bože, fuj, radši mi ještě pryč, tohle nepotřebuji fakt vědět. Můj bože, radši jdu k sobě, no. Každopádně asi sem dám armor stand a dám si tam nějaký hustý armor, protože jako nějaký úplně jako v realitě. Dám si sem armor stand a to si připravím na to bojování, chápeš? Jo, já si jdu teďka dělat ten generátor. Ten taky musím pak udělat, aby mi vůbec ty věci fungovaly, když vypadne proud, protože když bude někdo útočit, tak je možný, že to vypadne. Přesně, proto si dělám generátor v podzemí. A já si dám pravý rytířský brnění. Tohle prostě pravý rytířský brnění, co používali rytíři. Takže je to úplně nejvíc realistický, co může být, protože víš, že v realitě nejsou diamantový brnění. No jako to vím, no ale tak diamantové brnění by taky existovalo, kdyby nebylo tak drahé. Ne, diamanty v realitě nejdou totiž okovat, víš? A jo. O můj bože, ty nic nevíš, ty seš hloupej. Nejsem hloupej. Tak jako když to nevěděl. Možná jsem to nevěděl, protože to je zbytečná informace. A v realitě se nepoužívají moc jakoby meče, tam se spíš používají pistole, takže já si dám minigun a strašně moc nábojů. Minigun, tak já si dám taky nějakou superovou zbraň. Jako v realitě se používají spíš zbraně než meče, takže já si dám určitě zbraň a hodně jídla. Ty si sem dám, ty jim v realitě pořád, takže to bude aspoň úplně jako v realitě. Tak, já už si dělám reaktor. O můj
můj bože, ty máš, to musím potom vidět. Tak dáme sem nějaký stoly a dám si sem dortíky, ty vypadají strašně dobře. Mňam, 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 chutnej jako ze cukrárny. A to jsi jako upekl nebo co? A, no, objednal jsem si to z pekárny Mia.cz. Takže Mia ti musí vářit, jo. To je ten reaktor, ten je hustej. Nechoď do mého reaktoru, pozor. A jak se bude chladit? No tou vodou, co tam je. To je fakt chytrý, horníku, co tady máš ty? No já teď mám teďka lasery, viděl jsi to tam dole? What, on tady má lasery? O můj bože, to je strašně dobře zabezpečený, ty to nemáš šanci nevyhrát asi, i když já tady nemám vůbec žádný zabezpečení. Já si se musím dát aspoň mříže. No ten tvůj písek, to je trapný, tam se nikdo nezaučí. Už tady mám mříže. Tak to je teda něco. No jako lepší mříže než vůbec nic, protože to sklo se dá lehce rozbít, o můj bože. Jako vy to máte strašně moc dobře zabezpečený oproti mně, to není fér. No, že seš trapnej. To teda nejsem, ty seš trapnej. O, tak, mám tady dorty, mám tady všechno. O, co tady ještě chybí, co bývá v realitě? Koupelna. Vana, vana! O můj bože, na to jsem málem zapomněl. Já se v realitě koupu skoro pořád, fakt? O fakt, to jsme nevěděli. No já jsem to fakt nevěděl, protože ty docela smrdíš. Já se koupu hodně často, takže v realitě, když přijdeš, tak máš záchod, vanu, postel, televizi, kuchyň a je tam ještě něco, co tady nemám v realitě? Každou se k tobě podívat. Je tady něco, co by ti prostě chybělo v realitě? Možná gauč, abys mohl sednout, nevyloženě ležet. Jako máš pravdu, ten gauč jsem asi dám, no. Jak je vlněnej, ty tečky na tom. A ještě ti dám postranní stolky. Tak, dívej. Takhle to v realitě ta vůbec nevypadá. Já nejím pořád burgery. No ale vypadá, ještě dám sem tady tohle a jdu zpátky k sobě. No, já už to mám stejně hotově, to mám fakt mega dobře udělaný. Mám tady všechno, co v realitě člověk potřebuje. Porazím vás. Já tak, já tam dokonce elektrický plot. Nemáte šanci. Co to tady je pro vás za monstra? Já si nasadím své brnění, co mám z reality, tak. A vypadám fakt dobře jako rytíř a vezmu si svůj minigun. To jsou nějací typce z Nedru, ne? Jako jo, vypadají fakt divně, já jsem je nikdy neviděl, abych řekl pravdu. Já taky ne, to musí být asi někde z hlubin. Každopádně já jsem si neudělal cestu nahoru a můj bože, to ničení vypadá taky hustě. Já si nebudu svoji katanu a jdu na ně. Ty už s nima jdeš bojovat, to se jich nebojíš? Tak jako nebudu s nima přímo bojovat, budu se na ně dívat a uvidím, jaký mají damage. Ty po nich budeš střílet, ne? Nemám katanu. Katanu, ale to musíš jít nablízko. No jako zkusím to, ale půjdu jenom takhle jednoho zkusit, co mi udělá a potom tedy tak stáhnu. Já musím prvně říct, že tady ty cihly, ale realisticky cihly se ničí strašně pomalu. O můj bože, ty máš. Au. Ty máš pravý ninja a oblek. Jo, jo, ale oni úplně odhazují, pomož mi. Kůň, jak jsou v té vodě, to je mega horníku, ty znáš tyhle monstra. No je, znám trošku, jsou kámoši. Oni mají strašně moc životu, ty jsou úplně nesmrtelný. Já vám půjdu pomoct, já jsem schovaný. No, jako já už je zabijím, umři nube, tak a je mrtvej. On se rozdělí na nějaký menší. A ty menší pak musíte taky zabít, to je hrozný, to je úplně jako v realitě tady ty monstra. Já jsem taky zabil a nic se nerozděl, co to povídá. Fakt, ten můj se rozděl, to tam nechápu. Já jsem dostal z toho mojeho nějaký ancient fire, nějaký pravěký oheň. No ne, zabít je strašně těžší, oni mají fakt hodně životu. Já jdu na tohle. Co to je, já to nechápu. Když jste od něj daleko, tak na vás pošle nějaký týpky. Horníku, co to máš za oblečení? Jo, svetr, to je realistický. A to je jako vánoční svetr, děláš si srandu. No, to mám normálně. Já se musím radši stáhnout, to mi dělal strašnou velkou bombu. A oni dávají fakt velký bomby, to hrozně bolí. A u mé hlava. Pozor, ti pomůžu. Já budu mít modráky z toho. Můj bože, ty vyhraješ, rozbijete tady tyhle velké blbosti, co tady jsou, ty červené, tak z nich vypadne Blaze. Mě chytlo. A cože, on tě chytlo, horníku, kde seš? On dobrý, on mě dal do nějaký červený věci. Musíte jít postřílet, pojďte, už mají málo životu. Což realistické zlaté jablka? Mám někde 10. Realistický zlatý jablko, to chci ochutnat, jak to chutná, o můj bože. Jak jablko, nic, au. Ne, on mě z toho bolí zuby, ale. No tak je to ze zlata. No to máš pravdu, no tak pojďte zabít. No, umři nube. No tak umři, ti povídám. Oni jsou v baráku, ti malinci. Oni se dostali k tobě do baráku. Tak hostové ti taky chodí do domu, tak to je normální. Alarm, o můj bože, horníku. No houká to tady, no tak je poplach. Tak pojďte zabít, kolik jich ještě zbývá. Tady jsou další tady vzadu. Tady ještě jeden. On ti vlezl do té pasti, vidíš? Oni chcou můj poklad, hej. To je tvůj poklad? No tam nahoře, nevidíš. Jo, to vidím a to se stejně nemají, jak dostat. Pojďte vyzabít. Umři nube. Co to máš na sobě, horníku, vypadáš nějaký elf? O co, proč vám to vadí, já jsem Santa Claus. On má nějaký svetr, fakt se mi to nelíbí, co má na sobě. Takhle Santa nevypadá, Santa je červený. O co, já myslím, že jsem červený. Tak, tady jsou ještě další, musíme vyzabíjet, už tam zbývá jenom pár. Au, proč ho tak na mě? Po tobě jde strašně moc. Au, co to je? Pojď pomoct Oveska Sovi. Mě do něčeho zavřel, vidíte to, au. Jsi v pohodě, já ti
pomožu. Počkat, on umřel, on umřel! Ne, on umřel, achy, jo. To znamená, že vyhraju já, ty noobský horníku. To určitě, já ti ukážu. Tak už zbývá jenom pár, teď tyhle už jsou mrtvý, paráda, oni z nich padají blazerody, ale nějaký realistický blazerody a nějaký ohně, co to je? Já se zmo zbraň. To jsou nějaký starodávný ohně. Tak zabiju tady tohle, ty máš s sebou pistoli, horníku, děláš si srandu. Jo, já jsem ti nechtěl ukazovat, abys nezáviděl. Ty víš, jako co je to pistole, to v dolech máte, to vůbec nevím. No jasně, že máme, počkejte. Tak, ještě si vezmu náboj, ty jsem zde schoval do kapsy. O můj bože, ne, nebo mě jde zase strašně moc, pojďte už vyzabíjet, už mě štvou. Jasně. Umřete, noobové, bam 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 bam, všichni umírají, haha. A ty XPčka vypadají úplně jako v realitě, to mám chutě sníst, jo, kdyby byly jídlo. Fuj, z XPčka to je nechutný. Když vypadají hrozně realisticky, horníku, co na tom nechápeš. Pomáct, pomáct. Já ti pomáhám, a teď je hrozně moc, pojďte už umírají, paráda, tak. Tady ještě jeden, umři, noobe, umři. Můj bože, on jde po mně, to jsou nějaký chodící pece. Oni jdou po mně, ale já jsem tady. A po mně jdou taky, horníku, snažím se je zabít, je to těžký. Pojď mi pomoct. Já ti jdu pomoct, tak už je vyzabím všechny, pozorně nestřílím do tebe. Já jsem tady staklý. Co to je za klec? Ach, mě zničili čepičku. Tady jsou další, jak máš jako silnou zbraň, kolik jim bereš? No, málo, to nic není. Ty jim bereš strašně moc, právě mi přijde. Ale nic, to nic není. Ty máš jako OP snajperku, ne? No, tak trošku jsem si ukradl. Jako je fakt hodně opět, tady jsou další, pojď tě pozabíjet. Každopádně doufám, že zabiju tebe spíš. To uvidíme. O můj bože, umřete, noobové, au, do mě jde další, co to je? Pozor, tady ze zadu. Tak, umři, ty noobáku, o můj bože, ne, já potřebuji tohle vyhrát, jako tohle je jediná realistická výhra na světě, co existuje. Počkej, to je střelím, pozor. Nestřílej do mě, ne, jen tohle, to bys mě zabil. Neboj. Víš, jak by to jako bolo, kdybys do mě střelil. Tak zabiju ještě tady tyhle, umři noobe, už bývají jenom pár, už jenom dva. Ještě tady vzadu. A jo, jdeme vyzabít. Pojď. A kde jako jsou, je nevidím. Tady jeden utíká. A kde je? Co to je? Co to je? Nemůžu do něj jít. A počkej, tak ještě tady někde jeden. Tady ještě nějaký blok. Co to je tady redstone blok, o můj bože. Tak zabil posledního a bum. Paráda, už je po všech. No konečně, co teď? Počkej, někdo přišel. Kdo to je? Nazdárek, pánové, já jsem designer. Vy jste jako architekt? Já jsem taky designer. No, to vypadá, že různě. Já jsem architekt a designer vnitřních prostorů. A co jako budete hodnotit na našich stavbách? Vaše realističnost. Dobře, pane architekte, takže moje je mega realistický. Vidíte ty materiály úplně jako v realitě a i ty dveře jsou jako v realitě, že jo? No, jako jo, no. Vypadají dobře, kde máte zvonek. To je strašný. Ne, ty dveře takhle nevypadají. Padaj. Zvonek tady není, protože u mě musí lidi ťukat. Ťuk, vidíte? To hodně zastaralé, ale proč se tady mříže v oknech? No, aby mi to nevykradl někdo, ne? Mříže se většinou dávají dovnitř, aby se nemohli rozřezat. To mě nedošlo, no to nevadí. A potom, když přijdete, tak tady máte po vaší pravé straně záchod, kdyby se vám chtělo kadit. Jasný, to je praktické. Pak tady máme počítač, máme tady takový realistický stoly z pravýho dřeva, učebnice. Vidím torčky glowstone, dobře osvícené. Tabule, abyste se mohlo učit. Přesně tak, já se hodně učím. Tady mám toustováč, jako v realitě, ledničku jako v realitě, dorty, au, co děláš, horníku, nežer. Dorty, mňam. Dorty jsem viděl, nebojte, proč tady používáte šedou barvu, bílou ledničku, najednou břízu a potom tady tuhle barvu? Musel jsem šetřit. Šetřit, toaster vidím, doby, tady tyhle máte nějak rozbit? Jo, to jsem se musel dostat na střechu, to tady být nemá, pane, to se omlouvám. Nevadí, potom tady máme vannu dokonce. Jo, vana, knihovničky, a pak je tady gauč, a tady je obří televize, a tady je postel a burger a další záchod. Vidím, docela dobrý, ty listy, no nevím, tady vám musí fučet. To se omlouvám, to moc realistický není, horníku, nekoupej se v mojí vaně. Za tohle minus body. To nevidím, to je od vás, radši mi ukažte vaši stavbu. Já? Počkejte, pane, ještě tady mám vzadu jednu věc, co musíte vidět, a tohle je takový bazén, vidíte to dřevo, jak je to realistický, a ty glowstone. Vidím, proč je tak plítký, proč je trošku víc hlubší. A proč nás spodu hlína? Proč neumím plavat? Vlastně, co je tady tohle? No, takže vítejte u mé stavby, pane designére. Tady máme kamery, protože je bezpečnost. Zabezpečený dobře, vidím nějaké lasery tady. Ano, pozor, ty štípou trošičku. Trošku štípou, pojďte za mnou. Au, to bolelo. Pavučiny, tohle vypadá fakt jak nějaká jeskyně. No, tady máte pavučiny, tady. Počkejte chviličku, tak.
A fuj, tady jsou brouci. No, brouci tady byli předtím. Jo, šváby, šváby do jeskyně, to je v pohodě, oni se tam většinou vyskytují. No, je to dobře osvícené pomocí těch torček, takže jste nebudou spawnovat špatní mobové. To znamená, že už jste touhle jeskyní prošel jednou. No, tady můžete jít vozíkem, ještě tady jsou pavouci. Jo, těhle jsou hodně charakteristický pro těhle jeskyně, protože oni jsou cave spideri, takzvaně, oni jsou jedovatí. Přesně, pojďte se projet. A on mě otrávil. Radši budu chodit normálně. Není potřeba. No tady to končí, ještě bych tady přidal trošku více oreček. Orečka, no na to jsem zapomněl trošičku. No, tady mi, ale tady tyhle stavby, tady tohle, to podepření je docela v pohodě, na to jste nezapomněl, ale na ano, ty orečka. Ano, to je realistické. A ještě to pokračuje na střeše. Nechci vám úplně do toho zasovat, ale kdyby tohle jeskyně už někdo prošel, tak by to většinou bylo něco rozbitého, že to vytěžil ty orečka. No vlastně, no to je jedno. No pokračujem dál, tady máme oplocení, aby mi to nikdo nevykradl. No počkejte, tady pro to troubu musím mít žebřík, on neumí líst. A můj bože, tak jako jak to mám asi vyladit, já neumím lítat. Co je tady tohle? No tady poklad, nechci jít do toho. Tady, jo, sorry. Tam ty mince zmizly, co? A vám jasně někdo ukradl. On tam měl mince z 120. let. No tak vám je někdo ukradl, takže vás bezpečnostní systém asi nejspíše nefunguje. Ach jo, já nevím, co se mohlo stát, bocha mi to ukradl, on tenhle to ukradl. Já to neukradl, kdo z nás to má lepší, pane architekt? Tenhle barák je sice pěkný, ale jako realistický barák umí postavit každý. Tahle jeskyně by se velice vznášel tou kreativitou, když vám ukradli mince, to je jedno, tomu z té jeskyně stejně nepatří. Co se týká té jeskyně, měla pár chyb, ale asi vyhráváte vy, pane horníku. Jo, vyhrál jsem ty nube, a sakra, co bude se mnou? Chcete si dát ban, protože já jsem admin tohle sadu, jak můžete vidět. Ban to není realistický, já chci realistickou smrt. Realistickou smrt, no jasně, tak pojďte. No, co je ta realistická smrt? Počkej, co se mnou uděláte? No, co mu uděláte? Já ho pohřbím. Dejte tam blesky na něj. Zde leží boucha. Počkej, vy jste mi udělal hrob? To je hezký. Strašná smůla, že musel umřít. A co to je? Co to? Sakra! Sakra horníku, za to si fakt zasloužíš like, za to, jak jsi to vyhrál. Jo, to si zasloužím. Já si myslím, že jsi umřel. A umřel, jako tady to je můj hrobeček. Ty jsi mi na něj šel dát kytku? Ne, to není ode mě. Proč by ti tam dával kytky? To možná byla Mia spíš. Tak ho vykopeme. Já myslím, že to mrzelo, že jsem umřel. A aspoň by si nechal ten tvůj počítač. O můj bože, dneska si jdeme hrát Blockmine, ale do normálního světa tohle až moc realistické, tady na mě až moc sluníčka. Bouchale, bouchale, tady máš tvoje kosti. O můj bože, fuj, ty nechci, ty si nech. Jdeme na Blockmine z kasy? Jasně. Tak jo, my letíme hrát Blockmine na vinaku, my teda bouchaš.cz.